Pochopitelné, že intenzitu lidské solidarity nejsilněji vnímáme ve chvílích, kdy sami potřebujeme pomoc. Mnoho z nás to osobně zažilo například při velkých povodních. Solidarita však byla jasně patrná například i při sametové revoluci. Společenské změny totiž většinou nepřinášejí izolovaní jedinci, ale solidární společenství lidí. V poslední době můžeme často slýchat, ať si každý pomůže sám. No, jak to se říká dobře těm lidem, kterým nic nechybí. Okolí míst zasažených povodní potřebují naléhavou pomoc. Žádáme spoluobčany. Ve chvíli, kdy přijdete o střechu nad hlavou, se vám slovo solidarita už nemusí jevit tak vzdálené. Mezi lidmi existují přirozené nerovnosti, které nelze měnit. A díky těmto skutečnostem může často docházet ke konfliktům a nesnášenlivosti. A zde máme také jedinečnou příležitost k projevu solidarity, neboli k vyjádření lidské sounáležitosti a vzájemné podpory. V dnešní globalizované společnosti by solidarita neměla mít žádné hranice. Pomůže to rozvíjet lidskost a snahu o vzájemnou pomoc, po které nejen sami toužíme, ale také ji očekáváme od druhých.